českou kuchyni, je české maso. S tyhlami Poroterm to jde fakt snadno. Je to jako stavebnice. Jak to tak vidím, já půjdu do Poroterm. Jasná páka, nech si zdarma udělat kalkulaci stavebního materiálu na poroterm.cz. Vykukovat sluníčko na severovýchodě, ale bude většinou zataženo městě s přehánkami a naměřené 21 až 25 stupňů. Pěkný podvečer, přeje Monika Vrchotová. Příspěvky z programu Antivirus získalo více než 56 tisíc firm. Stát celkem na podporu zaměstnanosti v době koronavirové krize zaplatil 14 miliard korun. Peníze můžou získat podniky, kterých se vykládá vládní opatření proti šíření nákazy. Příspěvky jsou primárně určené na náhradu mezd pracovníků. Ministryně práce Jana Maláčová říká, že se tak podařilo podpořit přes 700 tisíc unikátních pracovních míst. Díky programu Antivirus bylo podpořeno nebo zachráněno každé čtvrté pracovní místo v soukromé sféře v České republice. Jedno z nejvyšších míst je v Praze, kde to vždycky dá.